se týče desek jako investice, já jsem, jak bych vám to přiblížil, je to asi 6 nebo 7 let, jsem tady v Praze koupil desku za 72 korun, která se vlastně hned prodala za 1000 korun. Takže vidíte, že to zhodnocení je jako celkem perfektní, ale abyste jako kupovali desky na to, že si je necháte doma a budete je mít za 10-20 let pro jako zajímavý z hlediska peněz, moc tomu nevěřím. Můžete si koupit desku, která je třeba zabalená, která je třeba, můžete si koupit Beatles, zabalený Beatles, třeba nevím, 15, 20, 30 let starou desku, která zřejmě nebude ztrácet na hodnotě do té doby, než ji rozbalíte. Pak musíte kupovat kvalitní věci, to tady zaznělo, to se týká i umění, že co se týče desek, nemůžete kupovat poškozené desky, musí být ty desky vyloženě funglovky, nový, byť můžou být třeba 40, 50 let starý. Pak máte šanci, že ji dobře prodáte. A poslední věc, kterou bych tomu řekl, že se to tady tak jako maluje velice jako pozitivně, musíte mít kupce na tu věc, jo? Protože tohleto není fond, který má miliony lidí, ale je to prostě specifická věc, kterou musíte najít někoho, kdo to koupí. A to se týká umění, to se týká desek a to může být někdy problém, někdy nemusí. No ne, nemůžu se nezeptat. Ze 70 na tisícovku obratem, to je solidní. O co šlo? Jaká deska to byla? A možná obecně, kde je hodnota? No, jako v čem je, jestli se dá říct obecně a U v čem je? těch šlo o desku čistě namátkou, jo. Byla to deska Nohavici, která nevím, jestli od té doby ještě stoupla, ale určitě se za tisícovku dá dobře prodat. Jsou jiné desky, které jsou dražší, jsou desky za miliony, za 100 000. Ta deska musí být vždycky výjimečná, jo. Musí to být nějaký první vydání. Ten trh je zajímavý u desek z hlediska toho, že vlastně desky zažily obrovský pád. V 79. byla vyvinuta Philipsem technologie CDček a v ten moment ty desky šly dolů, lidi se toho zbavovali, kupovali CDčka, což je investorský jako bezvadný příběh, aby se pak vlastně ty lidi, kteří dávali pryč desky, aby si koupili CDčka, vyhazovali následně CDčka, ne, že by je vyhazovali, ale následně se vraceli k deskám. Jo. Jistě jsou příběhy hudebních publicistů, kteří měli obrovské desky, zejména za komunistů se dostali sem desky zajímavý a zbavili se toho, protože mysleli, že budou CDčka. A CDčka dneska jsou mrtví, že jo? CDčka nikoho nezajímají. Desky jsou tady pořád a ještě u těch desek je zajímavý to, že vlastně ten trh je doplňovaný nově vylisovanýma deskama, které vlastně jsou trošku podobný nebo stejný, nebo snaží se vypadat podobně jako ty originální desky. Máte různé vydání, můžete mít desku ze stejného roku, ale můžete mít japonskou, americkou, evropskou.